Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a přináším vám další video, které vám pomůže připravit se na zkoušku B1, kterou musíte udělat, když chcete dostat v České republice občanství. Dnes se podíváme na mluvení a konkrétně trochu na úlohu 3, ve které musíte udělat dialog. V tomto videu najdete důležité fráze, které by bylo dobré umět a používat ve svém dialogu. Co musíte vlastně udělat v úloze 3? Tak jak už jsem řekla, je to dialog a tady můžete vidět modelové zadání. Například tedy chcete jít společně s druhým kandidátem do kina a musíte se domluvit, jaký film, kde, jaké místo, to znamená řada, sedadlo, a kdy půjdete. Takže první, co musíte udělat, je podívat se na kartu a dobře si přečíst zadání. A podívat se taky na obrázky, které tam jsou. Ve svém dialogu musíte řešit zadaný problém. Musíte dělat to, co od vás chtějí. To znamená, musíte se v tomto případě domluvit, kam půjdete do kina, kdy půjdete do kina a co chcete vidět. Další důležitá věc je, že nejde o to, abyste na všechno odpověděli sami. Musíte diskutovat s druhým kandidátem u zkoušky. Musíte se domlouvat a ne dělat monology. A musíte najít společné řešení. Možná nebudete vždycky rychle souhlasit, ale je třeba najít nějaké kompromisy. Ještě jednou připomínám, nezapomeňte, je to dialog. V tom dialogu musíte navrhovat řešení, vyjádřit svůj názor, zdůvodnit svůj názor, proč si něco myslíte nebo proč něco chcete, no a vyjádřit souhlas nebo nesouhlas. To znamená souhlasit nebo nesouhlasit s druhým člověkem. Kromě toho je ale velmi důležité se ptát toho druhého, ptát se na jeho názor, ptát se, jestli s vámi souhlasí nebo nesouhlasí, co si myslí, nebo jestli ona má nějaký nápad. Jestli chcete moje videa podpořit, můžete jít na www.janaslav.cz a koupit si tam nějaké užitečné materiály. A co konkrétně tam můžete koupit? Tak ke zkoušce B1 jsem vytvořila například tento PDF materiál, ve kterém najdete 1000 možných otázek, ne odpovědí, jenom otázek, na které by se vás mohli u zkoušky zeptat. A také tam najdete užitečné fráze pro všechny úlohy mluvení. A jestli vás zajímá konkrétně úloha 2 a 3, můžete si koupit materiál, ve kterém najdete několik příkladů monologů z úlohy 2 a také dialogu z úlohy 3. Předem děkuji za váš nákup. A teď se spolu podíváme na to, na co vlastně musíte odpovídat, o čem byste vlastně měli mluvit. Takže jaký film, to znamená, na jaký film chcete jít. Pravděpodobně byste měli zmínit konkrétní jméno filmu, anebo aspoň si promluvit o několika žánrech. Další otázka je, kde. To znamená, do jakého kina půjdete, kde se na ten film budete dívat, kde je kino, do kterého půjdete. Jaké místo, to znamená, kde budete sedět. Budete sedět vepředu nebo vzadu, chcete sedět uprostřed nebo na kraji řady. Konkrétní číslo sedadla možná říkat nemusíte, ale taky můžete. Můžete říct číslo řady, číslo sedadla. No a poslední otázka je, kdy. To znamená, který den. Půjdete o víkendu nebo půjdete ve všední den a kolikátého, možná řeknete konkrétní datum, kdy máte čas nebo kdy v kině hrajou film, který chcete vidět. No samozřejmě
Také budete mluvit o tom, v kolik hodin půjdete do kina. Jestli půjdete dopoledne, odpoledne nebo večer a v kolik hodin přesně se sejdete a možná v kolik hodin potom ten film začíná. Tak to byly otázky nahoře a teď tady máme ty obrázky. Ty obrázky si myslím, že nejsou povinné, nejsou obligatorní, nejsou nutné. To znamená, ty obrázky vám můžou pomoct, můžou vám dát nějaký nápad, inspiraci, ale nemusíte o všech mluvit, nemusíte popisovat, co je na kterém obrázku. Co například podle mě, protože vy můžete mít ještě jiný názor nebo jiný nápad, ukazují tyhle obrázky, tak ten první, to je podle mě nějaký romantický film, nějaký zamilovaný film. Tohle by mohl být nějaký horor nebo nějaký strašidelný film. To, co tam vidíte, to jsou duchové. Tohle je detektiv na obrázku a proto ten žánr, který to reprezentuje, je asi detektivka, detektivní film nebo možná kriminálka. Ten trpaslík vpravo dole, to bude pravděpodobně pohádka nebo animovaný film. No a vpravo nahoře ten astronaut nebo kosmonaut, to může reprezentovat sci-fi nebo vědecko-fantastický film. Taky ale samozřejmě můžete mluvit o akčních filmech, o thrillerech a tak dále, nebo o nějakých nezávislých filmech. Prostě tohle je jenom inspirace. Ten otazník naznačuje, že můžete mluvit i o dalších věcech, o čemkoliv, o svých nápadech. No a teď už pojďme na konkrétní fráze. Co můžete říct, když chcete něco navrhnout? Například, nechceš jít se mnou do kina? Nechtěl bys jít v sobotu do kina? Nebo nechtěla bys jít v sobotu do kina? Co takhle jít o víkendu do kina? Co kdybychom šli někdy do kina? Tak tady máte 4 různé způsoby, jak můžete někoho pozvat, jak můžete něco navrhnout. Všimněte si, že v prvních 2 větách jsou negativní slovesa a jak už možná víte, děláme to, když chceme být více zdvořilí, ale je možné se zeptat i přímo. Chceš jít se mnou do kina? Nebo chtěla bys jít v sobotu do kina? Jak přijmout návrh? Někdo vám něco navrhl a vy s tím buď souhlasíte, anebo nesouhlasíte. Tak tady v tom případě přijímáte, souhlasíte. To je dobrý nápad. Nebo můžete říct, to je super nápad, to je skvělý nápad, to je vynikající nápad. Další, moc rád nebo moc ráda. S radostí. Proč ne? Jasně. Takže tohle byly jenom příklady, variant je určitě více. A teď se podíváme na to, jak můžete navrhnout alternativu. Něco jiného. Šel bych moc rád, ale v sobotu nemůžu. Můžeš v neděli? Takže vlastně přijímáte, ale nemůžete přijmout úplně 100%. Takže nabízíte jiné řešení. Obracíte se na druhého člověka. Jo, říkala jsem vám, že to je důležité. To by bylo super, ale tenhle víkend už mám jiné plány. Mohl bys příští víkend? Nebo mohla bys příští víkend? Bohužel, už mám něco jiného. Mohli bychom jít někdy jindy? Nebo v neděli to nestihnu. Nehodilo by se ti to v pondělí? Tak tady máte zase pár příkladů, jak přijímáte, ale nemůžete v čas, který vám navrhli a proto navrhujete, nabízíte čas jiný. Další. Jak se ptát na názor druhého člověka? Co si o tom myslíš? Co na to říkáš? Co ty na to? Co myslíš? Souhlasíš? Může být taky souhlasíš se mnou, ale to se mnou to tam opravdu nepotřebujete. Stačí souhlasíš? V hovorové češtině by mohl člověk říct prostě jenom souhlas.
A samozřejmě je možné se taky zeptat, jaký je tvůj názor? Ale to může znít tak trochu formálně, když mluvíme s přáteli, tak se takhle často neptáme. Další důležité fráze, které uvidíte, vám pomůžou vyjádřit váš názor. Takže co můžete říct, když chcete vyjádřit svůj názor? Myslím, že. Myslím, že bychom měli jít ve všední den. A když mluvíme, můžeme tam taky přidat slovo já anebo slovíčko si. Význam se v této frázi moc nezmění, takže by to mohlo být já myslím, že bychom měli jít ve všední den. Nebo já si myslím, že bychom měli, nebo myslím si, že bychom měli. To je taky možné. A tady to vlastně vidíte. Já si myslím, že v sobotu tam bude plno. Podle mě je lepší jít v sobotu než v neděli. Samozřejmě můžete říct taky frázi je lepší jít v sobotu než v neděli. Ale to může být tak trochu jako tvrdé, trošku moc nezdvořilé, protože tím, že přidáte frázi například podle mě nebo myslím si, tak ukazujete, že to je jenom váš názor, že to není 100% pravda. A možná dáváte druhému člověku trochu šanci mít jiný názor. Takže další možnost. Podle mého názoru je nejlepší jít v pátek večer. Řekla bych, že v pátek tam bude hodně lidí. Takže myslím si, podle mě, podle mého názoru, nebo řekla bych. A další způsob, kde vlastně je ten váš názor tak trochu schovaný, nejlepší by bylo jít na nějakou komedii. Můžete říct, že něco je lepší než něco jiného. Mohli byste v této větě taky říct, dobré by bylo jít na nějakou komedii. Jestli si musíte vybrat, tak možná budete potřebovat fráze, které vám pomůžou říct svoji preferenci. A zase je důležité zeptat se taky toho druhého. Já osobně bych šel nejradši na nějaký horor. A na co bys chtěla jít ty? Takže já osobně, jo, to znamená konkrétně já. A nejradši místo toho byste mohli taky použít slovo rád nebo ráda nebo nejraději. Jestli si vybíráte jenom ze 2 věcí, můžete použít taky slovo radši nebo raději. Ale jestli je těch variant více, tak by tam mělo být na začátku to nej. Takže druhý příklad. Já mám nejradši romantické filmy. A co máš rád ty? Mně se líbí detektivky. A co se líbí tobě? Můj oblíbený žánr jsou thrillery. A tvůj? Já se ráda dívám na animované filmy. A co ty? Já miluju akční filmy. A ty? Jedeme dál. A teď se podíváme na fráze jak souhlasit. Máš pravdu. Nejlepší bude jít do kina Vesmír. Souhlasím, že pátek není dobrý nápad. Přesně tak, taky sedím ráda vzadu. To je pravda, nejlepší je sedět někde uprostřed. To je fakt, v sobotu asi bude vyprodáno. Jsem pro, sejdeme se v 6 hodin u kina. Takže tady jste viděli 6 různých způsobů, jak můžete vyjádřit souhlas. Někdy moji studenti, když trénujeme ten dialog, tak pořád říkají souhlasím. Jo? Souhlasím s tebou, souhlasím s vámi. Bylo by dobré naučit se i jiné fráze, jak můžete s někým souhlasit. No a stejně tak můžete s někým nesouhlasit. V tom případě se snažte nebýt moc tvrdí. To znamená, není ideální říkat nesouhlasím, nebo já s tebou nesouhlasím. A myslím, že i trochu tvrdé může být, to není pravda. Prostě musíte dávat pozor,
abyste byli zdvořilí. Něco jiného samozřejmě je, když mluvíte opravdu se svými kamarády a můžete se s nimi i pohádat. Ale u zkoušky byste se možná hádat neměli. Takže jak můžete vyjádřit nesouhlas? To bych neřekla. Podle mě v pátek večer nebude plno. Pochybuju, že bude možné koupit lístky na místě. Nevím, jestli to je dobrý nápad, protože ve všední den dlouho pracuju. To si nemyslím. Lepší bude jít v neděli. To ne, v neděli jít nemůžu. Takže vidíte, že tady nemám ani jako příklad nesouhlasím. Je to možné použít, ale pozor a nepoužívejte to pořád. Tak to bylo pro dnešek všechno. Můžete se těšit i na další příklady z úlohy 2 a z úlohy 3, už to mám připravené. A kdybyste hledali ještě více užitečných videí nebo interaktivních cvičení a her, najdete je na www.ilearncheck.com. Jestli už brzo budete mít zkoušku, přeju vám u ní hodně štěstí. Držím palce. Mějte se krásně, nashledanou.